Já vás vítám v pořadu Móda ve Zmola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl se zaměříme na bundy, parky, jarní kabáty, to znamená velice aktuální téma, ale podíváme se na ně z hlediska investice a proč bychom měli mít v šatníku ten model, nebo ten model, nebo tu barvu, nebo jinou barvu. Prostě se na to podíváme tak, abyste si dokázali vtisknout do vašich šatníků tu správnou barvu, ten správný model, aby tam vydržel dlouho a těšil vás dlouho. Zamotáme do toho trendy, protože my je známe, jsou podstatné, i když pro mnoho lidí ve volbě neznamenají nic, ale pro další lidi velmi mnoho. To znamená, budeme se zaobírat i trendy. No a pojďme rovnou na první sérii kabátů a různých samozřejmě jiných kousků. Pojďte si užít video. Říkáte, první sekce je pro zimní typ, je to jasné. Pokud jste otevřeli skříně a máte tam tyto barvy, to znamená černá, bílá, pink, smaragdová, královsky modrá, sytě oranžová, žlutá, prostě takové výrazné ostré barvy, ostré kontrasty, tak zřejmě buď inklinujete, anebo budete ten zimní typ. A asi je úplně, není moudré si kupovat nějakou zaprášenou růžovou nebo zaprášenou béžovou, když vám sluší tyhle desité odstíny. Kdo mě nezná a třeba mě objevil až teď, tak já jsem zimní typ, to znamená zářím právě v těch ostrých sítích kontrastech, v těch ostrých sítích kombinacích, je to můj panel, takže kdo je zimní typ, tak teď nastraží uši, protože to je přesně pro něj. A tato nádherná parka, já ji musím v rychlosti představit, protože je skutečně unikátní. My jsme si říkali, že si řekneme něco o trendech, tak teď mám na sobě aktuální horký trend, kdy se spojuje sporty look a vlastně výrazná, velmi, velmi zvláštní barva, která, já nevím, jestli to uvidíte, ale ona je taková žlutozelená. Já myslím, že fotky, které jsou na e-shopu, jsou absolutně autentické, jsou reálné, není to ani jakoby změna té barvy, takže tam, když se podíváte na www.lagabriela.cz, tak uvidíte přesně ten odstín, který má tato parka. A mnohdy se mě také ženy ptají, jestli je třeba vhodná ta bunda na různé typy postav. A já říkám, ano. Proč ano? Tím, že má tunýlek v pase, ale nemusíte si to takhle zavazovat přes pas úplně, jako můžete a nemusíte, že? Tak tím pádem tady vzniká tento prostor a můžou tuto parku nosit i typy postav jablíčka. Nebudou si to tolik stahovat v pase a vznikne jim tady z těchto dvou podélných linek, takhle krásně, tak jim vznikne právě ten středový pás, který opticky zvedne do výšky. Co třeba ty postavy hruška?
perfektní, protože máme kapuci, která nám pomáhá tu pozornost dávat nahoru. A tady je dostatečný prostor, když to takhle roztáhnu, ať ji vidíte fakt, jakože já mám na sobě 36 a vidíte, že je tady dostatek prostoru na větší zadeček a tak dále. Takže vřele doporučuji, bunda je skvělá, je lehoulinka ta, samozřejmě proti větru, takže taková ta větrovečka, fakt jako gramáž lehká. Kombinace, které byly ve videu ukázány, proč jsem zvolila šaty? To je jedna z nejčastějších otázek. Můžu tuhle parku nosit i k šatům? Ano, můžete. Zvolila jsem teda Beatu Heyman šaty, které jsou velice zajímavě střižené. Mají tady takový ten přední díl, který kryje právě tady ty boční partie, kde už nechce ukazovat, ale přestože jsou na ramínka, tak vlastně jsou chytře řešené. Mají kapsy, jsou áčkové, takže zase velmi vhodné pro ženy, které třeba nechtějí ukazovat svoje boky. Ale proč jsem je tady zvolila, jako že řeknete černá? No jo, tady byste si mohli sáhnout na ten materiál, tak byste pochopili. Je to materiál, který je vysoce pružný, jako byste ty šaty šili z legínové látky, na takové ty pružné technické legíny. A v tom je to kouzlo. Když nám otevřou divadla konečně, tak budeme moct vynést takové šaty s jehličkami par excellence absolutní elegance. Ale do té doby můžete dát pod tuto parku a užít si je s teniskami. A to nás baví moc, že tento kousek, když do něho zainvestujete, tak ho máte tam i tam absolutně skvěle prokombinovatelný. Kdo není zastánce šatů, nevadí. Máme tady kombinaci vlastně legín pod koleno, které jsou opět z toho technomateriálu, který hodně pruží a krásně stáhne postavu. No a asi chápete, že když zopakujeme na tričku tady tuto barevnost černá-bílá, ať už takto, nebo takto, bude to prostě nádhera. Takže vidíte, jak různé značky jsou prokombinovány u nás na obchodě tak, aby si každý přišel na to své. Když jsem říkala kontrasty, kontrastní záležitost je tady určitě tento zebří kabát. Vysoce kontrastní na tělo dělá takovou postavu, prostě pro ženy, které milují vyštíhlenou tady partii, chtějí něco výrazného, něco aktuálního, něco zajímavého, tak to jsou přesně tyto kousky. A já jsem záměrně ukázala ten kabát nejen v elegantní podobě, kterou uvidíte úplně na konci videa, ale záměrně jsem tam vlastně nastylovala takový sporty look. Takže neberte tento kabát jenom jako elegantní. On se dá nosit úplně místo prostě černé kožené bundy, akorát musíte dodržovat právě tu barevnost, která je za mnou. Takže vidíte, nové tepláčky z buntu, skvěle padnoucí. A k tomu takovýto kabát určitě. Thank you.
tmavě modrá. Barva harmonie, barva moudrosti, barva, kterou volíme, když chceme vypadat seriózně, barva, která je oblíbenou barvou v různých uniformách, protože sedí téměř každému. Modrá je prostě klasika, která nikdy nevyjde z módy. A mně, když se řekne tmavě modrá, tak se mi vybaví marina styl, to znamená námořnický styl. Základ tvoří modrá s bílou a pak si přidejte jakoukoliv barvu. Červená, oranžová, žlutá, klidně i tato pink, když ji chceme trošičku posunout někam jinam. Nebo tyto sytější odstíny. Ale pozor, tohle už jsou typy barev, které sluší právě zimám, pokud chtějí používat tmavě modrou. Když jste třeba letní typ, tak tam zvolíte potom pudrově růžovou a tak dále. To znamená, modrá je výborná základová barva pro stavbu šatníku. My tady máme záměrně s bílou, abyste viděli, jak jednoduše poskládat pár kousků a máte to. Ale já se tady zastavím u bundy, kterou mám na sobě, respektive u kabátku. Více informací o něm najdete v popisu na www.lagabriela.cz. Tam najdete všechny funkční vlastnosti této bundy. A že jich má mimo jiné voděodolnost, vlastně je odolná proti špíně, ona odpuzuje špínu, protože má speciální impregnaci, ale o tom více v popisech. Já jenom podotknu, že se dá vlastně sundat kapuce, takže z toho můžete mít i elegantnější kabátek. A řeknu vám svůj dojem, protože ten je prostě dokonalý. Já jsem z ní úplně nadšená z té bundičky nebo kabátku, protože se v ní člověk cítí jako v druhé kůži. Hřeje tady v této partii, jak ať už zadní nebo přední. A přitom se jedná o jarní kabátek, není to zimní bunda. Co v popisu možná nezmíníme, tak je, že má trošičku empírový střih, což je skvělé, protože vám opticky prodlouží nohy do nebes. Tento kabátek můžete nosit ať do elegance, nebo do sportovna. Je prostě top kousek za mě. Výborný materiál. Já se tady zaměřím ještě na bundu, která byla ve videu. Já jenom řeknu, že prosím vás, já jsem měla na sobě 38. Ono to, ta bunda má být na tělo vyštíhlenější. Tady vidíte, ať už mám na sobě já, nebo tady na kabátku, jsou princess švy a jsou vlastně tvarující švy, které dodávají vlastně té bundě právě ten tvar a potřebuje toto ženské tělo, tu výplň, aby ta bunda vypadala perfektně. Je teda dva v jednom, to znamená, můžete si ji otáčet podle libosti, jak chcete, a dotvářet jí právě třeba barvičkami nebo nechat tu modrobílou vyznít. Takže skvělá, pratelná samozřejmě bunda. A když už jsem u těch bund, tak já skočím ke kalhotám, protože máme tady další trend. Nejenom, že vlastně se mění kombinace materiálů, zlepšuje se jejich odolnost a vlastnosti, nebo například se vracejí do mody tady ty dva v jednom kousky. Ale nosí se nám zpátky vlastně rozšířené kalhoty. Tyto jsou navíc ještě zkrácené, ty kalhoty, takže máme nad kotníčky. My jsme v minulém díle ukazovali v té šelviové, že to byl evergreen, tak jsou tady v modré. Vysoký set, krásně tvarované, jemný materiál. A ne, že by se nenosily slimky, ale když se podíváte do té módy jako takové, tak válcují to tam široké kalhoty. Takže široké kalhoty v nositelné klasické tmavě modré a pro vyšší postavu a sofistikovaný look dodáme například svetřík ve stejném tónu, který vlastně zase harmonicky působí, protože má kamínky na ramenou, takže nám trošičku opticky rozšíří ramena a ta pozornost veškerá jde k obličeji, což vlastně chceme. Thank you.
jsme u béžových, nude, světle růžových odstínech. Vy jste na videu teď právě viděli tento blok. Já bych ráda jenom ukázala na něm, že pozor, není růžová jako růžová. Vždycky, když si vybíráte ten plášť nebo kabát, který budete nosit hodně často u obličeje, a pokud si tam teda nedáte šálu, která bude dominantnější potom u toho obličeje, tak je důležité vybírat charakter materiálu a strukturu. Já vám to takto ukážu zblízka. Je rozdíl mezi hladkou růžovou, která má nádech do bílá, takže bělená, a rozdíl mezi zapudrovanou, zaprášenou barvou, kde se zrcadlí vlastně odstíny i do šeda. Takže pozor, nikdy nenajdete člověka, kterému by to slušelo obojí. Většinou jeden z nich bude lepší. Vidíte, že i styl toho kousku je trošičku odlišný. A já musím říct, že oba dva kousky sedí báječně a vidíte, že jsme vlastně kombinovali netradičně tu růžovou se zelenou. Právě proto, že má tu bělenou barvičku v sobě a s tou zelenou vypadala velmi svěže. Když už to držím, tak vám musím ukázat skvěle padnoucí pasové vysoké kalhoty v zeleném odstínu a k tomu nové tričko z značky Kavest z avokáda s detaily na rukávu. To jsou skvělé materiály, které jen tak neuvidíte, jsou vysoce, vysoce kvalitní, takže vybírejte dobře, budou s vámi dlouho. A vlastně u tohoto kabátu, který je županového stylu, takže on je jakoby na čelo. Odrazí se vám od ramen krásně, ale to, nakolik vy ho potom zeštíhlíte, je na vás. Takže ten typ postavy je tam taky, jakoby, bych řekla, docela jedno, protože záleží vždycky na tom, jak pracujete s pásky. Když si typ postavy jablíčko, ten kabát, zvolí, že ho bude nosit spíše rozvolněný, tak mu naopak opticky pomůže. Ale přesýpací hodina pro ní vždy bude lepší, když tam tu pasovou linku prostě ukáže. Kabát je tedy tvarovaný, vůbec se ho nebojte a má nádherný odlesk do stříbra. Já vám hned vysvětlím, proč do stříbra. Všechny modní značky, které určují ty trendy, tak zvolily stříbrnou, jak, ať už teda v jarléto kolekci, tak podzim zima nadcházející. Proto jsme kombinovali s Lorem Vidal sukní ve stříbře, tento kabát, takže můžete si tam pohrát a potom vlastně přidat růžovou. Opět vidíme, že různé značky mohou skvěle vypadat k sobě, i když ty návrháři to úplně tak nemysleli, tak my jsme pro vás objednali něco jinak. No a já vím, že už se díváte tady za mě a říkáte si, no a tak ukažte nám už ty barvičky, co jsou za vámi, tak pojďme na video.
Já myslím, že tam bylo vidět snad všechno. Bunda. Jsme říkali, že to bude o bundách, tak je to o bundách. Odnímatelná kapuce, sporty styl, řasená tady v pase, to znamená, můžete si udělat až jakoby typ bomber trošičku, když to hodně stáhnete, s takovým malinkým šuskem potom vzadu. Tahle bunda, když bychom se bavili o trendy kouscích v krátkých bundách, tak vévodí. Já bych řekla, že je napříč věkem, napříč stylem snad pro každou z nás a dá se právě dokombinovat ať už k tepláčkům, anebo třeba k sofistikovanějším, luxusnějším materiálům, jako je tato sukně, když to spojíte, perfektní parťák a najednou ta sukně vůbec nepůsobí tak elegantně, dáte tenisky a běžíte. Jo, takže zase věc, která zdánlivě působí možná elegantně, ale když se zkombinuje s takovou bundičkou, tak není. Skvěle vypadá i ten stojáček, no prostě, no, krásná bundička. Lehonká, nepočitá, je to takový ten, ta větrovka krátka. Musím vám to ukázat, i když je to o bundách. Ženy, které se zhlédly v městském looku sportovním nebo koketujou, že by to chtěly zkusit, prostě do města vyběhnout v něčem, jako jsou tepláky, tak dávejte velký pozor, tyhle ty jsou top. Jenom u velikostí zase opět bund, takže berte větší velikosti. Já jsem měla na sobě to SM, když máte třeba velikost 40, tak si berte to ML, nebude to velké. Mikina je prodloužená, což je na ní hodně zajímavé, vlastně vepředu kratší, vzadu delší, v takové té krásné, zapudrované, nude barvě. No a viděli jste v kombinaci s touhle bundičkou a kabelkou, prostě delikátní. Delikátní kombinace. A slíbila jsem vám, že vám ukážu ještě světlou verzi kabátku, který jsem měla na sobě v modré, tady je. Je to taková ta nádherná barvička, která je ve studeném odstínu béžové, takže něco takového, kde se zrcadlí i bílá lesk v podstatě. Je to krásný kousek. Takže vidíte, že na vás myslíme, že chceme, abyste byli i prosvětlené na to jaro, kdo má rád ty světlejší tóny. Já jenom řeknu, že ta úprava je taková, aby se ten kabát co nejméně vlastně znečistil, takže nebojte se toho, že je světlý, naopak užijte si to. Tak a dojdu tady k tomu, co mám na sobě já. Už jste to viděli asi ve třech dílech, já vám to pořád slibuju, že dáme na e-shop a prostě nezvládáme. A vzhledem k tomu, že jsme ho museli nafotit, tak to trošku trvalo, ale já se omlouvám všem, kdo o něho měli zájem dřív. Prostě větrovka, která má tu skvostnou barvu, má ty skvělé detaily, řasení, velikost. Velikost, já ji říkám univerzál. Do toho se vejde prostě žena ode mě, to znamená 34 až po 46, úplně v klidu. Záleží na tom, jak ji chcete nosit, jak moc volná by pro vás měla být a jak moc jste schopné vlastně zvládnout tady to stáhnutí v té pasové lince. Takže je to čistě o vás. No a já vám poděkuji. Poděkuji vám za to, že jste s námi, že se na nás díváte, je to pro nás velká čest. Nyní na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Milé ženy, věřím, že jsem vám pomohla rozplést tématiku barev a do čeho investovat a do čeho raději ne. Že jsem se zmínila, pro jaké postavy jsou ty kousky, co nejvíc to šlo v rámci časových možností. A já se na vás těším opět příští čtvrtek na YouTube v 18 hodin. Děkuji vám velmi, že jste s námi.